letišti, kde mi nějaký celník poručil, abych se stýkla do naha. No víte, co to pro mě bylo? Já se za svoje intimní místa hrozně stydím. Já třeba i když jdu k doktorovi a musím mu něco ukázat, tak abych se nestyděla, tak mi to ten doktor musí ukázat taky, jo. No ten celník mě sice slíknul do naha, ale stejně ten kulometr nenašel. Pak mě taky v Americe hrozně zklamali tyhle si Indiáni, jo. Já jsem pořád hledala nějaký komanče, který se budou prohánět prérií na koních s perama na hlavě a představte si, že jsem za celý zájezd objevila jen jednoho. Až v útahu, v nějakém jako po výtahu. Seděl na zemi, byl úplně ožralej, na hlavě měl jenom jedno péro a žebral. Tak jsem mu hodila dolar a říkám, I am Libuna, pozdravuj Vinetua. A víte, co mi na to ten Indián řekl? I am Dežo, pozdravuj Ústí nad Labem. No, ale oni i ty praví Američani jsou divný, jo. My jsme třeba jeli v San Františku v metru pojezdicím čorem. A přede mnou stál děda a předbíhal ho nějaký chlap a šlápnul mu na nohu. No pak si to uvědomil, vrátil se a začal se tomu dědovi omlouvat. A ten děda říkal, už se mi nemusíte omlouvat, já už se mám flusnul na záda. Tak nejsou oni divný, nebo jaký jsou to Puritáni, jo? My jsme tam šli s holkama na pláž, no to víte, sundali jsme si práskačky, nemáme se před těma americkýma plochodrážnicema za co stydět, jo? No a už u nás byl policajt a už jsme letěli, ať prej si jdeme na nuda pláž. Tak jsme se druhý den tu jednou mojí starší kolegyni vypravili na nuda pláž. Ona říkala, že se jako i celá oholila, aby byla pro ty Američany přitažlivější. Já jsem jí říkala, tyhle, tak si dej ty prsa na stranu, ať je to vidět, že jo. Prosím vás, ona je chudák, ona byla s těma svýma vnádama i u doktora a ptala se ho, co má jako dělat, aby ty prsa měla zase pěkně koumo. No a víte, co jí ten doktor řekl? Aby prej běhala po čtyřech. No, já jsem jí říkala, hele, Halino, Pavlovská, jestli tady budeš běhat po čtyřech, tak hlavně neříkej, že jsme z České republiky, že jo? Aby si nemysleli, že jsme tady takhle zavostali, že ještě tam v České republice běháme po čtyřech. Prostě divoký západ, jedno velký zklamání, zlatý kjásnej Brusel.